Já jsem pozval tady, že je to, a v tom souhlasím s panem magistrem Kubínem a s řadou dalších z vás, že se jedná o zásadní bod strategického rozhodování, proto jsem pozval, aby tady byli i zpracovatelé té analýzy ze společnosti Vodohospodářský rozvoj a výstavba akciová společnost a oni mají připravenou krátkou prezentaci, já bych položil slovo, důraz slova na to krátké, protože předpokládám, že následně budou následovat dotazy a předpokládám, že to těžiště by mělo být zodpovídání případných dotazů. Takže prosím, máte slovo. Takže prosím, máte slovo. Děkuji, dobrý den, vážený pane primátore, vážené zastupitelstvo, dámy a pánové. Touto prezentací bych vám rád představil analýzu, která byla zmíněna v úvodu. Budoucí provozování vodárenské infrastruktury v majetku města Ostravy po skončení současné koncesní smlouvy. Mám výhodu v tom, že všichni údajně máte analýzu k dispozici, čili v mé prezentaci se budu snažit maximálně stručný. Jenom pardon, my jsme ji pak jako velmi podrobně studovali, já bych potřeboval, kdybyste se zaměřili jenom na ten závěr a potom případné zodpovězení dotazu. Nedělejte si ambici tu prezentaci projít celou. Představení zpracovatele vidíte, naše společnost zabývá veškerou činností v oblasti vodního hospodářství, poradenství, projektování a podobně. Obsah nebudu číst, ten je zřejmý z té analýzy a já se trošičku dotknu těch jednotlivých klíčových bodů. Současný stav bez pochyby znáte, tento problém jistě neslyšíte poprvé. Koncesní smlouva, provozní smlouva končí na konci roku 2024, čili je potřeba najít nejvhodnější model nebo způsob provozování po skončení této koncesní smlouvy. Smlouva, jak víte, je uzavřená s provozovatelem Ostravské vodárny a kanalizace akciová společnost. Současně analýzí je popis, ten taky nemusím dopodrobna popisovat. Ne, opravdu, já se omlouvám, ne, vydržte, domluvme se na tom, odprezentujte nám, prosím, závěr té analýzy, my jsme to fakt všichni důkladně četli, je zbytečné, abyste to prokázal. Takže musím probírat jednotlivé modely, ty znáte, způsob hodnocení byl pomocí SWOT analýzy, bez pochyby tady znáte, silné, slabé stránky příležitosti jednotlivých variant. Na základě vždycky kritérií, respektive kategorií, které se hodnotily, z nich nejdůležitější a největší váhu jsme dali kategorii nebo kritériu ekonomická náročnost a s ohledem na náklady a budoucí výnosy statutárního města Ostravy. Další důležitou váhu jsme dali kvalitě a efektivnosti provozování a v tomto smyslu spolehlivosti služeb a tak dále. Menší váhu už měly další kategorie, míra samostatnosti rozhodování města o otázkách cenotvorby, nezávislost města na rizicích provozní společnosti, časová náročnost, realizace varianty a náročnost zajištění společného a spolehlivého provozu a podobně. Takže teď, jak jsem říkal, největší váhu jsme dali části ekonomická analýza. Ne, omlouvám se, opravdu, konec, to nebude fungovat, jo? Já děkuju za to a od analýzy se teda obejdem, od té prezentace a já rovnou otevřu debatu k tomu materiálu a vy tady budete prostě k tomu, abyste případně zodpověděli ty otázky. Abychom pak probírali ty slajdy jeden po druhém, nemá nejmenší. V případě jenom závěry multikriteriální analýzy, to je závěrečné hodnocení.
Z posuzovaných modelů, těch proveditelných, jsme vybrali 5 modelů. Vlastnický model formu odkupení akcí, model zelená louka, vlastnický, oddílný model ve variantě koncesní smlouvy, My si asi nerozumíme, konec, jo, prezentace, končíme, jo, dost. A závěrečné doporučení nerozumíme si, fakt, vypněte to někdo, prosím. Závěrečné doporučení jste bez pochyby četli. Jo, vypněte to. Jo, čili...